Tento pořad vám přináší BenQ, výrobce nejlepších herních monitorů, projektorů, ultrazoom foťáků a Full HD kamer. Takže Kogiho všichni fanoušci určitě znají. Ahoj Kogi. Ahoj. Já jsem měl u tebe neuvěřitelný problém najít si, připravit si nějaký otázky. Nakonec ale jsem se tak zamyslel a říkal jsem si, že to hlavní, co ty děláš, jako jedinej, je vlastně točení s fanoušky, což ti zabírá, myslím si, 100% tvýho času na YouTube. No tak je to teda pravda, dělám točení s fanoušky i natáčení map od fanoušku, takže fanoušci mi pošlou nějakou mapu. Ale teď v poslední době, já jsem teď ve třeťáku na konci, tak byly samý testy, takové věci, takže nemám vůbec čas a teď na celý měsíc jedu vlastně na tábor na Kravském, že jo, a potom máme nějaký LP turné, takže prostě úplně zabitý dva měsíce prázdnin, takže neskutečně moc práce a není moc čas teď točit, no, takže se snažím tak nějak to dohánět, teď jsem začal točit vlogy, protože vůbec není čas natočit 30-minutový díl, pak to ještě 20 minut renderovat, protože nejsem třeba doma nebo tak. No a potom už začínám pomalu mít trošku čas, tak se snažím něco natočit, takže snad to vyjde a uvidím. No, pro diváky, co tě třeba nesledují nebo nevědí o tom, že točíš fanoušky, jak ty vybíráš ty fanoušky, se kterýma točíš? Fanoušky vybírám, no tak když mi přijde zpráva, ahoj, natočíme spolu něco, tak většinou to ignoruju. Já mám rád, že někdo prostě napíše a je to další, jako něčím mě zaujme, třeba když si kliknu na to video, nechrčí mu mikrák, nebo jo, prostě, že to je někdo, kdo by mohl prostě na té scéně vyrůst nahoru a párkrát už jsem to vyrostlo, že takhle třeba ty lidi nazbírají 2000 odběratelů nebo tak, díky tomu, že někdy se to fakt povede a jako ty let's playery jsou fakt kvalitní, jakoby. Máš nějakýho známějšího let's playera, teda když už to narazil na to, že jsi ho opravdu vytáhl nějakým tím točením nahoru, že mu opravdu stoupili ty odběratele, nevím, řeknu do 5000? Myslím, že do 5000 to stouplo Bučovi, nebo 3000 měl snad Buč. A jinak nějak větší ne, ale třeba málo lidí o mě ví, že vlastně díky mně se dá říct, že točí vedry. Protože na serveru Crazy Crab hrál jako hráč a pak tam byl jako admin. A pak přišel Kráfa, jak jsme se začali spolu bavit, vedry, Quarter, já a Minecrafták a pak vlastně začali spolu točit. Takže vlastně vedry začínal u nás jako hráč a pak prostě najednou měl jako nějakých 80 000 nebo kolik vedry. Mm-hmm. Ty vlastně jako jeden z mála vlastně YouTuberů let's playerů jojuješ. Jak ses dostal k joju a jojování? K joju jsem se vlastně dostal přes toho Buče, protože my jsme šli pak spolu ven, že jo, a on, že nějaký jo, a jsem se říkal jo, takový to klasický a prostě pak člověk zjistí, že to je vlastně taková věc kreativní, kterou prostě můžeš hodit a můžeš s tím udělat, co chceš, prostě to tě napadne, prostě je to fakt úžasný, protože ty si můžeš, no naučíš si ty základy, že jo, a pak prostě už z toho můžeš dělat, co chceš, prostě záleží na té kreativnosti, jak tam propleteš a tak, a pak nějaký věci úplně fakt luxusně. Jak dlouho už jojuješ a jaký byly tvý začátky? Ale jojuju 5 měsíců, moje začátky začínaly tak, že jsem začal chodit do slušného, což je internetový obchod na joje. A tam jsem vlastně začal jojovat, jelikož mě tam lidi znali, protože už mám nějakou tu komunitu lidí, tak vlastně měli ke mně lepší přístup, takže vlastně neměli problém něco naučit, jako neodmítali nebo tak, takže prostě docela rychle jsem se naučil, já jojuju 5 měsíců a někteří lidi říkají, že to je fakt hodně, co to umím. Super, pojďme zase k Minecraftu. Plánuješ třeba nějakou svoji single player sérii nebo na mainu jo, začít točit, hrát nějaký velký projekt, něco takového? No já, jak jsem říkal, jsem nekonec moc času, tak jsem si v těch sériích udělal strašný binec, takže teď plánuju si k tomu nějak sednout a prostě nějak dát ten celý dohromady a prostě určit si, co budu točit a kdy točím, protože já fakt vždycky přijdu něco natočím, pak od toho odstoupím, protože nemám třeba čas nebo prostě hodí si něco jinšího nebo něco kratšího, záleží na tom, jak má člověk náladu, že jo, protože nemůže natočit video, když přijdeš domů unavený v 10 večer, to se mi takhle občas stává, no, a teď máš přijít tomu videu a natočit nějaký video, to prostě nejde, to nejde zvládat. Kdo z těch známějších let's playerů ti sedí nejvíc a nebo s kterým bych se chtěl natočit v nějaký let's play? Tak my jako youtubeři nebo let's playeri se nebereme jako, že bychom byli nějaká konkurence nebo co takového. Takže prostě když většinou řeknu třeba Krafovi nebo Gogovi pojď natočit nějakou sérii, tak myslím, že půjde. Jo, protože jako my to nebereme jako, že někdo má o 200 000 odběrů víc nebo o 50 000 míň. Prostě jako ta komunita, která je pro mě, která zjíhá ty akce, tak prostě jsou kamarádi, že jo, a spolu se kámoši a tak.
Já jsem to spíš myslel jako tak, který je ti nejvíc sympatický, s kterým se v těch let spíš totožňuješ, ať už tím, jak mluví, tím, jak se chová k fanouškům a podobně. Tak dost let's playerů je třeba i sprostá, nebo sprostí jsou, což třeba já moc nemusím, ale Minecraft je třeba ve videích slušný a tak, co se mi teda líbí. A vlastně díky Minecraftu jsem začal točit a vlastně i můj vzor, protože jsem dřív neviděl o žádným jiným let's playerům. Už si narazil na toho Minecrafáka. Vlastně ty vlastně s Minecrafákem na těchto fanouškovských akcích, ať už to je Moravský Kraftkon nebo Geekacon, máte spolu ty přednášky, máte nějaký spolu bližší vztah teda? Tak jsme jakoby hlavně jako kamarádi a docela si spolu rozumíme, takže takhle jezdíme spolu po těch akcích a tak, občas se scházíme někde v Praze, třeba si zajdeme někam najít to nebo tak. A vlastně já Krafovi jsem strašně moc vděčný, prostě Kraf mi změnil neskutečně život, protože mi umožnil natáčet vlastně let's play, nechci teda říkat proč, ale prostě Kraf je pro mě člověk, který mi změnil život. To je super zakončení, myslím, že můžeme poděkovat Krafákovi. Poděkujeme tobě za rozhovor a snad se uvidíme někdy příště, ještě máš možnost dát vzkaz fanouškům Grunex TV. Fanouškům Grunex týmu, tak určitě, a nevím, asi odběry nepotřebujete, že jo, tak máte taky dost, nebo já nevím, kolik máte, abych kecal. 12 tisíc. 12 tisíc, no tak jo, dávejte mu odběry prostě a tomu lajku, to video, dát na komentář a prostě dávejte mu odběry, lajky a úplně to jsou super kluci. Díky moc.